Nazdar. Takže teďka to dohraju, jsem se rozhodl a už jsem to samozřejmě vymyslel úplně jednoduchý, jak to udělat. Takže já si vezmu tady toho mojeho bombaře. A kolega bude tenhle ten Preacher, který mu koupím potom štít a v tom posledním levelu si to vyměním, on umře a nechá mi ten štít a já to dohraju se štítem. Vymalováno. Tak. Už jsem to hrál celkem 10 hodin, takže teď to budu hrát ještě 2 hodiny. 12 hodin, to je docela dobrá hrací doba. A to jsem ještě nevyzkoušel ty ostatní postavy. Jsem si říkal, že ještě vyzkouším ostatní, jaký mají střely a všechno, jak to vypadá. Ale asi by to nebylo lepší. Takže na konci možná zkusím nějaký cheaty, abych se podíval. Ten jsem zvědavý, jestli první level dám bez toho, aby mě někdo zranil. Jsem opravdu zvědavý. Protože určitě ne. To je nutný hrozně rychle střílet a nerozmýšlet se. Utíkat za obraz, ona tam někdo byl. Aby oni se přestali hejbat. Ale čet jsem někde, že nějaká verze, možná na SNES, protože je to u nás spousty různých platform, má trošku ten obraz, nebo postavy má menší, nebo něco takového, takže vidím do dálky. Je to budu se taky někdy vyzkoušet. Tak, tady zase nevyzbírám všechno. Zase jsem zkoušel jenom tak letmo hledat ten návod, co jsem minule čet. Minule, předminule, předpředminule, prostě jednou. A bohužel jsem ho zase nenašel. On to byl takový ten návod, určitě když jste nějaký návody hledali někdy, tak jste narazili na stránku, kde byl ten návod textově popsaný, bez obrázků, jenom texty. A udělaný to jako ASCII art. Já bohužel nevím, co to je za stránku, tam bych to určitě našel. Všechno sebrat, tak. A tenhle ten je chytřejší, ten kolega. Že on, aspoň se mi zdá, že to víc sbírá, než když jsem byl jako kolega já. Tak ten byl úplně blbý. Já to chtěl vzít. Abych si ušetřil námahu. Já nebudu tady čekat půl hodiny, že se tady budou spawnovat a sbírat z nich 10 koruny. To je sice jako dobrá strategie. Já se jim na to můžu vyprdnout. Tak, 97%. Ukažte mi to. Ano. Takže level 2, tady začnou žaby kuši a nepřestanou ve velkou, sakra, jsem chtěl říct velkou dobu, to je ale pěkná blbost. Prostě dlouho. Dlouhou dobu, nepřestanou. A prostě budou tam mě otravovat strašně dlouho. Přes několik levelů. Což by ještě ani tak nevadilo, ale ono je nejhorší, se spavnou těsně vedle mě. A skočej rovnou. A nebo když se prostě rozhodnou skočit. A já mám malý střely, takže je nezasáhnu. Pak můžu jenom koukat, jak mi skáčou za krk. Ještě navíc skáčou tak daleko. Tady budou další, já to moc dobře vím. A teď se tady spavnou. Že nikdy nevím přesně kde, sakra. Tak, ještě jedna. Tak. To nejhorší by mělo být za mnou. Teď tady to musím rychle vyžrat. Jenže já nepotřebuji životnost, sakra. No, to je jedno. Jsem si to měl vzít, až když ji budu potřebovat. A nebo mu to nechám. Tak jsem mu to chtěl nechat, takže jsem mu to sežral. To je normálka. Zákon schválnosti. Další žabikůch. Můžu tohle ještě sestřelit někde? Tady jsem něco z boku sestřeloval, ale evidentně ne tady.
Ne, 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 ne. Už je tady zas. Tak, já si to tady vyžeru. Není tady něco hezkýho, že bych se střelil aspoň? Tady je takový krásný nic dole. Koda. Tak žáby, kde jste? Nejsou, jo. Tak tady. No jo. Další. Nejhorší je, že oni přetrvají do toho dalšího levelu. Do toho dalšího levelu. Ale za mnou se tam něco jevilo. No jo. Čekali, až se budu vracet nebo něco. Jenže tentokrát jim to nevyjde. Tady bude ještě, to je jasný, jsou všude. Se mi otevřela cesta zpátky, tady je to takový zamotaný, že je tohle cesta zpátky, kudy jsem šel? No není. Kudy jsem nešel. Ale mě ještě nikdo nezranil, to je nějaký divný. Já si jdu pozbírat věcičky semhle. Vem si to. Tak. Kolik jich tam je, probůh? A teďka jdu teprv tam. Něco mi tady nahážou do cesty. Jako na toho kolegu nestřílí, no, nebo co? A jako vím, že jde po mně, ale mohu by... Tady žádám nějakou spravedlnost, aby to bylo ještě horší pro toho spoluhráče. A vlastně mám být rád, že je to na něj hodný. On stejně umře, takže to je jedno, ale... Tady někdo bude, tady jaký, žába, normálně by mi skočila za krk, ale teďka mi za krk nic neskáče, to je zajímavý. Abych to nezakřik, už se o to snažila. Já jdu furt dál, jo. Já nechci jít furt dál. Au. To byla ale úplně moje blbost. To je jasný, když jsem tam šel jak lama, vůbec jsem se nesnažil. No tak jedno skočení za krk ještě možná. Ale počká, teď. Já jsem to tam vynechal, já se tam ještě vrátím. Teď se někdo spavne, to je mi naprosto jasný. Akorát, že už nevím, kde to bylo. Tady jsem tudy přišel, tady jsem nic nevynechal. Když jsem takhle šel... No jsem asi zdálo něco. A nebo to bylo ještě dál. To už je jedno. Sem jsem se taky nikdy nedostal. A tam dolů jsem se taky nikdy nedostal. Moment. Jsem tudy přišel. Nebyl tady náhodou vždycky ukončený taky ten. Ale to bych sem se nijak nedostal sem. Tudy bych se sem dostal. Nedostal. No tak já nevím, tak to bude asi někde jinde. Takhle dolů a nedokončený most. Jak se připravuje ta žába? Tam se mu cuká. Já se nevím, jestli to mám dělat dynamitem, to je zbytečný, já to přežiju. Sokro, jsem ani zamířit nechtěl. Když jako chtěl jsem tam zamířit, ale... Dával jsem doleva. No to bylo tak hodný, že to tam zamířilo, to je zajímavý. Většinou mi to dělá na schvály všechno. I když se na to jenom vymlouvám, že jo. Protože nic samozřejmě na schvály nedělá. Většinou v těch hrách.
Exit open. A něco mi tady vrtá hlavou. Protože já jsem tady sebral ten klíč a ten něco udělal, ale nevím co. No možná tady postavil schody, třeba tam nebyly, kdo ví, to se teďka už nedozvím. Já tady budu mít tak 50% vyzbíráno, ne? 89. Tak už jsem v krámě. Tady nebudou žádný objevný věci sedít. Bych si vylepšil zbraň. Abych mohl. Někdy jsem mohl šetřit na život, třeba to by bylo asi lepší. Tak příště. No tady tomu páprdovi, já nevím, tomu nemá smysl vylepšovat nic. Protože ta životnost, to se mu vylepšuje tak málo. Nemůže, jak nic nebude. Že jí má stejně furt málo. A ještě mě napadlo, že v jednom tom levelu, zase ty pitomí žáby, jsem jednou dělal tu hádanku, kde se musí chodit po kolečku, čtverečku a tom třetím, co nevím, co je teď. A od té doby jsem tam už nebyl, protože já jsem asi šel vždycky jiným vchodem. No, ale to jemu zase spodem. Teď nevím, jestli mám plejtvat dynamit, asi ho nebudu plejtvat a budu šetřit. Jsem trošku polechtal. No, ty to házíš tam, přesně tam, kam chci jít. Takovýhle hubený uličky, to není dobrý. Ježiši Maria. On to zničil. On to zničil? No to. Se snažíš na to opravdu něco dělat? Proč tolik peněz nevypadne z každýho? By se mi hodilo. Ne, zase žáby, pane bože, dejte už s nima pokoj. Moje tajná chodba. Tam se podívám za chvíli. Ještě potřebuji životnost. Tady mi to se sebere všechno, že jo? Naštěstí ne. Moc tam té životnosti taky nebylo. Tak se moc nenamáhal. To sejmu ze zhora. Jaký? Z obou stran pěkně. Tak teď to tady vyčistím, to by neměl být žádný velký problém. A jo, až na ty brouky, ty jsou trošku nepříjemnější, když mám jednoduchý střely. Ale i tak mi to přijde bezpečnější hrát tady s tím, než s tím Preacherem. Tím to bylo hrozný. Já jsem to chtěl ještě nabírat chvíli prachy, ale... jsem se bál, že mi vyleze do hlavy. Uj, už jsem zdrhal. Už jsem viděl, že se to komplikuje. Tady budou zase žáby otravovat. Kam to střílíš? Co to tady zkoušej? Ale pokud na ně budu dostatečně připravený, tak by to neměl být problém. To byla žába. Jsem byl extra připravený teda, že jsem ji ani neviděl. Tak, teď tady zase bude nová. Tak, zařvala hezky. Další žáby. Já si to seberu ještě, no, když tady bude jaký. Pojď. Že to začínám pamatovat. Tady si musím vzít klíčisko. Zalomit to tady dolů. Tady se zbavit broučisek. Sestřelit sklisko. Sebrat bonusisko. Tak.
vždycky sbírají, tak se mi to líbí. Teď si myslím, že jo, tady je to s tou hlavou. On je to totiž i vidět, já jsem si toho předtím ani nevšiml. Tak, tady můžeš všechno sebrat. Ta lékárna je pro oba, takže v klidu. Teď jsem si odevřel tímhle klíčem podle mě tu cestu u exitu doleva, abych odevřel ty druhý mříže. Tady budou ty flusači, tentokrát se na ně pamatuju. Nevlítnu tam zase jak pako. Tak. Schodím klíče dolů. Zatím mi to docela jde. To se asi stane něco hrozně hroznýho. Kromě toho, že mi se bere zase všechny životy, že jo? To už je klasika. Ježiši, žáby. Mi ještě nedali pokoj. Moc dobře jsem tě viděl. Viděl jsem ten spawn. Tak, a tady, když vylezu nahoru, tak ono to bouchne, ani nemusím střílet. Uvěříme? Je to tak. Tak, lékárnu nikdo nepotřebuje. Já si tady na něj počkám, to je tenhle ten... To není on, to nebyl on, to nebyl on, zabij ho! Fuj. A taky bych si tady mohl nabrat pár, nemohl, ono to z nich nepadá, když jsou na schodech. A to tady odprásknu dynamitem, ať je klid radši. Ještě by to kolegu zranilo. Tohle bych mohl odprásknout, když ono to totiž mění směr, to je zlý. Tak. Brouci. Zabij ho. Dobrý. Tak, tady z toho asi nic nepoleze, protože z toho poleze až půl zpátky. Tady z toho poleze něco někde, ale já si to nejdřív tady vyberu. To asi ani nepotřebuju. Nějaký lékárny, že jo. Tak, teďka se musím vrátit. Tady bude děura. Oni ho zranili. Jo, to začne spawnovat až teďka. Tady bude vzal schody. No, dostaneme 20, to jde. Tady bude trošku... Maglajs, který bude potřeba vyčistit, takže já to vemu nejdřív sem. Tak tohle je snad poslední setkání se žábama. Tak ještě tohle bylo poslední setkání se žábou. Tak ještě tohle. A teď už tady nikde nebudou, doufám. Tak odebereme si Bčko a jdem do Bčka. Zatím jsem spokojený. 94 jsem toho vyzbíral. Někdy bych chtěl vyzbírat 100, no. Se mi už nepodaří. Tak teď se objevím tady v tom bonusu a potřebuji rychle nahoru pro tu zbraň. Tak se mi to líbí, všechno jsem to sežral. Tamhle ty brouci jsou zlí. Oni jak mě uvidějí, tak zapnou turbo a jdou po mně. No nejsou ty normální brouci totiž. No. No je přesně ono. Tak. Tyhle už vypadají normálně, už nejsou turbobrouci. Takže já se tady vrátím. Tenhle střílí nahoru, takže já jdu zase spodem. I když to není nic extra ohrožující, tak radši, abych měl jistotu. Tak jsem to tady rozprášil, tady ještě něco bylo. Pár korun. Mě nemůžou ohrozit, leda, že by se mě dotkli. Tak, tady bude bonusová část, kde je život. Tak uvidíme, jestli to kradení konečně přestalo. Musím tam vlítnout a ukrást ho. Protože když to neudělám, tak to udělá on. My máme plno specialů. Maximum. Je tam bude ještě něco. Ještě nějaký parchant. Není.
Jo je, já ten to věděl, že je tady ten flusač. Ten mě minule vyděsil tak, že jsem couvnul a nechal to ukrást tomu druhému. Tak a teďka mám já ten život. Už mám dvojitý střely, už se to začíná zlepšovat. Tak ještě pár životů, tak ještě 10, abych jich měl celkem, abych viděl, že to vůbec jde. No, to je pohodička, když si střílím a ono je to bere všechno po stranách. To je klídek. No, tohle taky. Tohle to mi nedá nesmrtelnost, ale maximální zbraně. A rychlost a všechno. A je to taky jenom tady a nikde jinde v celé hře. Ani mi nepřijde, že by to tady bylo nějak extra složitý, těžký, že bych to potřeboval. Možná jsem měl doběhnout sem. Jenže tady to teďka krásně sejmu, protože mám široký střely, který trefí všechno. Paráda. Se spavnul někde dole, já vím, že jsem vylítne. Jenže on sem nevylítne, protože jsem tak dobrý, že jsem ho zabil za obrazem. Ani nemrk. Teď jsem vždycky chci jít sem nahoru a tady to nejde. Takže musím jít jinam. Koho to tady střílí, na koho to zkouší? Já to asi musím vzít tudy, ano. Tamhle bude zase weapon upgrade. Takže budu mít lepší střelivo, radši si to vemu, nebo... Víme, jak by to dopadlo. Co toto? Tak. Krát trošku mi to dává odvahu, že mi to takhle jde a že mám široký střely. Že se tolik nebojím, a to zase není úplně dobrý, se tolik nebát. Pak člověk nepostupuje pomalu a tady vylítnou brouci. A pak to zavání smrtí. Tak, takže dáme menší zemětřesení, do prčic mi to střílelo jinam, než jsem chtěl. No, tak to byl takový renonc. Se nebudu zabíjet, jo. Tohle mě furt nejde. Není jasný. A možná je to tady naschvál, že abych to sestřel takhle. A to je blbost, když je tam klíč, tak to určitě jde sebrat. Bude to v tom nějaká taktika, třeba když seberu druhý, já jsem to zkoušel, myslím se tam dívat po každý, když jsem sebral nějaký klíč. A furt to bylo zavřený, takže nevím. Tady bude asi nějaký brouk, nebo něco? Ne? Nebude, tak tady to sejmu. Odle si klidně vemu, protože se ničeho nebojím. Tak, všechno umřelo, dokonce i kus za obrazem. Tak. A tady bude nějaký bonusek. Nerad bych dostal tenhle bonus tady od toho prdoli dole. Tak. Já tohle to tady rozstřelím, jenže tam je ten... Já ho zabiju. Abych to mohl rychle ukrást. Nebo ukrást, co? To je moje, že jo? Já jsem si to odevřel. Asi to vemu. Tak. Dobrý. Máme oba plno. Teďka se vypořádat s těmahle, to je ale jednoduchý. Když jsem je nesejmul tamhle z dálky. Horší jsou ty brouci. Fuj, to už jsem myslel, že na mě šáhnul. Tak, v jakém to jsem levelu? Jsem ve čtvrtém teďka. Já si nevím. No, takže já tady zase nemám co vymýšlet, že? Životnost. Ano, prachy, aha. To jsem měl 800, to bylo jak hodně. Tenhle má 1000. Jenže já mu potřebuji ušetřit peníze na ty speciálky. Ale zase tolik mu ušetřit nemusím. No, takže já mu... Já jsem chtěl minule koupit si život, vlastně sakra, na to zapomínám.
on si může koupit mapu, jo? Jak to, že mapu? Tak teď jsem z toho jelen. A nebo je to až druhá speciálka? A teďka nevím, jak jsem to měl včera nebo minulé. No kdo měl ten štít? No já? Ale já jsem hrál za Preachera. Jak nepočkat? Já jsem hrál za Preachera. A ten štít měl ten druhý. Nebo kdo měl štít, sakra? Já už nevím, kdo měl štít. To vypadá, že tenhle ho nemá. Kdo to byl? Tak já to mám jako dělat bez štítu. To nejde. Já už jsem si byl jistý, že to dohraju a ještě mi to tak jde. A nebo on může mít dvě speciálky a ta další je ten. Takže uvidíme dál. No, uvidíme. Maximum, já bych mu musel vylepšit zbraň. Chci to. Tomuhle život nechci kupovat. A mu vylepším tu zbraň, no. Aby neřek. Jenže já zase nemůžu, já mu nebudu vylepšovat už další zbraň. Možná mu musím vylepšit mozek, abych mohl. Ne, tak já mu musím tu zbraň. Ten mozek asi nemá vliv. No, tak to je blbý. Já bych mohl to utratit, ale chci to. Chci. A nazdar. Jestli ten štít jsem neměl já. Ale snad jsem ho měl. No to se dozvíme, no. Tak, tady dostanu se upgrade. Budu mít celozlatý zbraně. No tohle tady vybouchne, zamete to nikoho. Tak, mám celozlatý. Bych mohl jít teďka tady dolem. Ale já jsem vždycky chodil horem, tam je totiž život. Nesmím ho omylem rozstřelit dřív, než na to budu připravený. To je nějaký tvrdý. Tady k tomu můžu jít. Jak to, že nebouch? On minule jsem tam odevřel dveře a ono to bouchlo hned. Když tam vlezu, tak on sebere jídlo. Jediný, co jsem chtěl sebrat, no nic, tak aspoň nevím. Stejně bych se sem nevracel pravděpodobně. Tak a tady je život. Sebral jsem ho. Mám 5 životů, ani nevím, a asi jo teda. Že mám 5 životů. Tamhle nahoře chodí nějaký. Klidně. Nevím, že tam tak klidně chodil. Tohle nic. Abych ho mohl samozřejmě zabít, ale... Tohle můžu zabít na dálku nějak, jsem to dělal, tak. Tak. S tím určitě nepočítali, že to takhle půjde. Ježiši. Au. No tady vždycky nevím, co si mám vzít. To asi ne, tohle jsem si asi vzít neměl. Trošku mě to kleplo. Ale tady se zase vyléčím, takže je to dobrý. No, do plna jsem se sice nevyléčil. Mohl bych si vzít tamhle lékárnu od kolegy. Ale tak akutní to ještě není. Tamhle slepá chodba. Tam tudy vždycky chodím, tak teď tam nepůjdu. Poprvý. Jde doleva nahoru. Radši si to tady trošku vyčistím. Něco seberu. Tam nešel. A myslel, že mi pomůže ho zabít, on si tam sbírá mapu místo toho. No, jsou klíče. Tady se potkám toho, co tady vandroval, že jo. Ne, tudy se tam musí jít. Tudy musím. Kde se tady vzal? Tady jsem nebyl, tady určitě jsou nějaký bonusy, nějaký lékárny. Samozřejmě, že ne, tady jsou prachy jenom.
Tady není nic. Ještě lepší teda. No, když já půjdu horem, a když já nechci jít horem, když se chci vzít, tady byly ještě ty klíče, já si chci vzít, tak si vemu klíče. Něco se stalo. Tady jsem ještě nebyl. Věci se tady dějou. Zlatý klíče. To by bylo cesta do nějakého bonusu. Další zlatý klíče. Jo. Tak pár peněz. A těch klíčů tam bylo nějak moc na to, že tady byly jenom tyhle jedny peníze. Už jsem tady někde na začátku, ne? No to víš, jo. Takže ještě to zalomím trošku sem. Možná kdybych to zalomil právě tam na ten začátek, tak tam by se možná něco odevřelo nahoře. Tak pojď. Teď se to odemklu tady. To je jenom taková cestička. To je ta slepá chodba, který jsem už neudělal slepou teď. Tam se někdo spavnul, ale já teda půjdu, já to ještě risknu, půjdu na začátek. Projdu to zase od začátku, pokud tam trefím. Tady byl spavnutý nepřítel. Takže bych ho sejmul, ať tady chudák sám nechodí opuštěný. Tak. Co je tohle, to nejde to zničit, že to je taková dosazená kostka. Tam by mohl být život. Tak. Tudy jsem šel. Tudy jsem přišel teda, obešel, tady byl upgrade zbraně. Potom jsem šel sem, tady jsem vybral tajnou chodbu. Tady jsem vybral život. Jak to, že sakra? Já tam nechci do jiného exitu, já chci tam, kam jsem šel horem. Ono to tady někam vede. To je dobrý, ale nějaký bonus bude. Zničím víc, možná tady dojdu do lepšího exitu. Protože tohle to bych nesestřelil, kdybych šel horem. Bonus. Co to? Ježiši Maria. Tak já vyberu všechny tři. Tak takhle to je ukázka toho, jak se nemá vyhejbat nepřátelům, jo. Kdybych si stoup a normálně začal střílet a nechal do sebe jít toho jednoho, tak žiju. Ale ne, já se snažím uhejbat a to znamená, že jsem trefil všechny tři. Byly tam čtyři teda, to nevím, co se stalo, ten to asi zabil kolega. Tak to bylo teda extra trapný, tohleto. No a zase by se to nestalo, kdybych šel tam tudy, no tady budou zase. Trf mě. Já vím, že sem nemám chodit tady doleva, protože tady akorát umírám. Tady je to zdraví. Ale nemůžu si pomoct. No, takže. A sem, tudy bych asi přišel, bych řekl. Takže já to ještě zkusím. Jestli to vůbec jde. To sice úplně zbytečný, jo. Možná, asi teda. Ale už to neudělám. Už se tam nedostanu. Takže přes střechu se tam nedostanu. Možná jsem se teďka okradl o nějaký věci. Protože ta střecha vypadala jako, že je těžší. Nic neleze. To
tady krásně zametu. Exit, to je pěkný. No, konečně se trošku vyléčit, tohle se taky vemu. No, to je asi tak všechno. Mě ještě překvapěj. Známe tohleto. No, tady jsem skončil. Bych je mohl zabít dynamitem, mám hromadu dynamitů, nevím, co s ním má. Tady kdybych slez dolů, tak tam stejně neprolezu, že jo? Zřejmě, že ne. No, tak to jsem měl jít asi po střeše, no. Jsem chtěl zkusit vyžrat, když tak všechno, kdybych se mohl vrátit, jenže jak si mi to tam zatarasili. Jo, takže tady... Asi jenom tohle první, myslím, že jsem to měl vzít. Ale teda nevím. Ale ten ztracený život, no to bylo teda vrchol trapnosti. To bylo strašný. No. Stačí se nesnažit uhejbat a je to v pohodě. Tam nedostře. No, ono je to níž. Ono je to asi níž, i když... No, je to níž, no. Tady se asi něco objeví na těch podstavcích. Tyhle zlatý! Mě netrefili. Já ho nezabil. Sakra. A žiju. Tak teď žiju a předtím mi trapně vzali život. No tohle. Jsou snad jenom v tomhle levelu, protože moc jsem se s nima nepotkával teda. Teď se asi něco objeví. Vůbec se mi to nebude líbit. Taky, že se mi to vůbec nelíbilo. Trochu mě propleskli. Že to je zase tohleto, já jsem to minule nějak prolez a bylo mi to k ničemu, už jsem byl uzavřenýho exitu. Já prostě nikdy si na to nespomenu. Ale teď jsou nějaký velký bonusy. Že bych to měl rozstřelit, až když budu zatím. Nevím, jestli tohle je správná cesta, nebo tamto. Ale peněz je tady dost. No, máme zatím 500, no tak když se to dá na polovinu, nic moc. A vypadá to, že se tudy tam mají, tak já půjdu doleva. Tady najdu konečně slepou chodbu. Kdyby tady byla aspoň konzerva. Mám nějak málo, neměl bych si půjčit jeho lékárnu a vyléčit se. Asi to udělám. Tak. Jistota je jistota. Jo, pak zase udělám nějakou blbost. Víme, jak to dopadne. Tohle si měl sebrat. Je tamhle ten bonus, ten chci. Já už ale nevím, jak jsem to udělal. Musím se tam nějak dostat k tomu. Tak. Jenže tady je C-čko. Já už se tam nedostanu. To už jsem zazdil. To bych musel tady spodem. A to bych se zase nedostal do toho C-čka. Jsem na začátku měl vzít jiný klíče, jinak to asi nešlo. No, protože teďka chodím tady hore, místo abych chodil tamhle těma štítama. No, já se tam nedostanu, no tak jdu do C-čka. No, tak tohle se mi vlastně stalo asi, myslím, že i minule. Když tady je takových průchodů, kam se člověk vydá, ale C-čko je dobrý. Aspoň si to myslím. Tady ten začátek je těžký, ale potom tam něco dostanu. Asi život. 4 životy, to je nic moc. Teda, že bych si koupil život. Zbraň si koupit nemůžu, tak já si koupím život. Pak si koupím tady životnosti. A je to. Životů není nikdy dost, hlavně u hlavního bose.
No to jiný, já doufám, že dostane kromě té mapy i to druhý, ten štít. Co tomuhle koupím? Životnost. Můžu koupit zbraň. Když mu koupím skill, ten mu k ničemu není. 256. Já mu dám radši tu životnost, ještě jednu, tak. Stojí 250, že jo. A moje oblíbená pára. No jo, to je ono, to je ono. Nejhorší, že on se spavne nad náma potom. Ale když to budu brát takhle, tak nikdo nepřežije. No takový dojem. No dobře. Jak to, že to nezabilo tu střelu? Ježíš, já jsem se radoval. To je tak, když... Kdyby mi tam tu výhodu nedali toho dynamitu, tak mě to nezraní. Protože budu opatrný. Zase si musím půjčit jeho lékárnu. Naštěstí. Půjč mi lékárnu. Aby to nešlo teda. Pryč. Pohebali a je to. Já tu uteču, no tak tady je jenom stovka. To není moc velký bonus. Já tohle myslím, že... Takhle to jde trefit, ale když jsem měl ty jednoduchý střely s tím preacherem, tak to trefit nešlo. No, tady jenom syn doleva, to je jasný, to mi tam dodělá ten žebřík. Kde se tady vzal, jsi měl chodit dole a čekat, až přijdu a zabiju tě. Jsi dovolil klidně jít nahoru a tady na ty vždycky zapomenu. Vlítnu sem a pak se bojím. No, tady ty jsem taky zapomněl, ale nemůžu říct, že na ně zapomenu vždycky, ale asi jo. Jau! To jenom, že jsem byl odvážný. Já už se ale léčit nebudu, ale už mu chybějí tři, co jsem mu vyplejtval. Nic takovýho. Potom budu potřebovat štíty. Fuj. Proč ho nezastřelíš? No. Ježišmarja. Tady nic není. Zabito, vyčištěno a tam bude power. Weapon. Upgrade. Tak, tady to prosvištím. Tak. Tak to musím nejdřív nahoru. Sebral jsem klíč, teď to prosvištím sem. Vezmu mapu, specially, upgrade a už mám trojitý. Radši jsem tam trošku vběhnul, abych mu to sebral, protože už jsem viděl, jak nad zatím chce běžet. Takže už máme zase plno speciálek, to je dobrý. Tak, tohle to bouchlo. Jak to, kde se to tam vykouzlilo? Tak, tohle zničím. Aby to tady zbytečně nefunilo. Tady je taky upgrade, tak ten si musím ho nemrychle vzít. Protože víme, jak by to dopadlo. Tak tohle není dobrý. Já radši půjdu zpátky. Ale radši mi dej lékárnu. Tak. Musel jsem tam ale vlítnout, protože jsem chtěl ten upgrade. Chtěl jsem se schovat doprava, sem, jenže tady byl vchod. Tak
jsem musel zdrhnout. Trošku se léčím. Tohle už je zamřížovaný. No, ani když jste tři, tak mě nevyděsíte. Je na trojitý střely, na to nic nemá. Slepý. Jdu nahoru. Tady se trošku bojím těch podstavců. Se určitě objeví. Ano. Jenže já ho můžu zabít i tak, že mě ani on zabít nemůže, i kdybych byl blízko. To se mi líbí, tyhle střely, to je tak parádní, nemusím se ničeho bát. Můžu být skoro za rohem a zabíjet je. Tohle se mi nelíbí, volný prostranství. Nelíbí se mi dobře. Jenom popadá jak mouchy. Kdybych tak trapně neumřel, tak ještě žiju. Mě vždycky seberou tu cestu zpátky. Ale asi je to udělané proto, abych tady nebloudil. Ne proto, aby to bylo na schvál. Tak. A tudy normálně můžu projít. Tamhle ten telefon. Co ten telefon udělá? Se schválně potom podívám, jestli to nějak zjistím. Asi to nezjistím, mám takový pocit. Život. 7 životů. Začíná se mi to líbit. Minule jsem měl 9, myslím. Takže dneska chci 10, no, jenže já už jsem chcípnul úplně trapně, takže nevím. Jdi si pro ty prachy. Tak. No a tady se dá normálně jít. A co tohle to udělá? Něco to udělá. To určitě nemám vzít, abych měl někde nějaký bonus. Mi to zavřelo bonusy. Tak, vylepšený zbraně, tak se mi to líbí. Lékárnu si může vzít klidně von, protože ji potřebuje. No, tohle jsem udělal blbě. A ještě jsem se nechal zranit. Což je právě to, co jsem udělal blbě. No, BC. Tak já jsem vždycky chodil do Cčka. Já půjdu znova do Cčka. A by mě to hodilo někam, nevím kam. Když já jsem se nepodíval na začátku, než jsem to odevřel. Tam už stejně nebylo moc věcí na sebrání. Asi jenom samý diamanty. To je poslední level z toho. Z druhého světa. No a tady začínají ty malí. Jak jsem se divil, jako co to je za nepřítelé tohle. Je úplně jednoduchý, že jo. Jenže když máte jednoduchý střely, tak je to peklo. Nejdřív musím nahoru, tady je životnost. To už víme. Tak. Podle mě tenhle bonus je takový zadarmo. Ten určitě dostanu jenom tím, že přijdu tím Cčkem. Jinak bych se objevil třeba tady. A už tam nemohl. Takže to nemůže být jen tak normální, že je tam chodba. Hned na začátku a v ní takovýhle poklad. A... Žáby 2.0. Já si pro těch 10 korun dojdu. Jo, tak tady na mě chceš machrovat, jo? Tak se podívej. No, to nejde, já jsem ho chtěl zprasit. Já jsem nemohl střelit bokem. Tak, krásně jí to naklepalo. Totiž člověk nesmí střílet takhle úplně nahoře. Oni to přeskočejí ty žáby. Jsou v bezpečí. Takže musím střílet do místa do skoku. A tady budou ty dvě zlí žáby, který nemám rád. Když tady furt chci chodit do strana, tady to furt nejde a furt ne. Tak pojďte. Au, dostal jsem raketou do hlavy. No, ale skoro mě to nezranilo. Už bude jednotlivá žába někde. Tak kde jsi žábo? Jsem na to připravený. Moment, se podrbu. Pustím se v řízení.
Nic jo. Co to má znamenat? Čekám žábu. Tohle ani nefouká. Pojď sem, on utíká, bojí se. To chápu, že se bojí. Takovýho nabušence s trojitýma střelama, ale... se to jeho bojení zdržuje. Tady na to vždycky zapomenu, že se tady spawnuje. Tak, už je tady žába. Ještě jedna. Tak. Au. Neměl bych líst, kam nevidím. Takže půjčím si lékárnu. Vracím. Tak, a ten upgrade rozhodně chci. Sakra, těch tady je. Au. Rychle jsem se doplnil konzervama, on mě nesežral, to se teda divím. Nejdete tady odevřít, když jsou tady dveře nahoru i dolů. Tak já tady bojuju a on si to tam jde sežrat. Ale to byl player safe, ne? Tak mu je k ničemu. Radši půjdu do bezpečí. Tak, a bude tady ještě něco zlýho. Takový velký prostředí. Tady si teďka stoupnu a budu takhle zabít všechny. Jestli sem někdo dojde teda, vypadá to, že ne. Musím jít do akce. Musím jít dovnitř, aby mě někdo mohl ohrozit. No není úplně blbej tenhle ten preacher, co chodí se mnou. Docela dobře bojuje. Na rozdíl od toho, když jsem za něj hrál já. A je moje taktika. Jednou. Tak. A tady jsem vždycky zapomněl něco. Žába vyleze ze zdola. Jo, a ona mě tady trapně trefila úplně. Ona nešla mi předminule okolo rohu, ale zastavila se na rohu. A střelila. Jsem nečekal. Jakou zradu. Tak. Odevři. Ty odevřeš, až to projdu, že jo? Tak, dobrý. Ty prdělové zase. No, oni možná, kdyby chtěli, tak mě trefějí, kdyby tam vlítli a hned vypálili nahoru, ale naštěstí je to nenapadlo. Tady projdu kolem dokola, tou nejdelší cestou a jdu. Kde bude zase slepý? Ne, tady někdo bude. Já ho zabiju a je to slepý. Lepší je zabít takhle, než když se potom vracím. Život, musím vzít. Kde je to číslo? 8, to je krásný číslo. 9 a potom 10, a jestli mi to před tisíce spadne, tak... tak snad ne. No, taky otázka, jestli se k tomu vůbec dopracuju. K desítce. Tak. Být. Tak já se snad budu se podívat na to moje video, kde jsem sem šel a tohle jsem prostě odprásk. Teď to neodprásknu a neodprásknu. No to bylo určitě někde jinde, ale nikde jinde jsem to taky neviděl. Ještě nemůžete ohrozit, když jsem na vás připravený. No tohle už bylo trošku horší. Zavřeno. Tak oni ty mříže vysadějí. Pak je tam nasadějí. Takže člověk neví, jestli z toho někdo ještě vyleze nebo nevyleze. Ty jo, tak tady bych potkal ty žáby, který už jsem ale zabil. Ne, mě to užehne. Tak to bylo na milimetr. Z toho ještě polezou, že jo? No jo. Oni tam číhali. Ten preacher je fakt dobrý. Všechno sbírá, dokonce bojuje, nedělá blbosti. Ani mi nějak extra nekrade věci, hlavně životy a upgradey. Možná jenom proto, že mu je ukradnu dřív já, ale stejně. Jako spoluhráč dobrý.
si asi vemu. Tohle mu nechám, hele, už je skoro na pokraji smrti. Jsem mu mohl nechat i velký konzervy, no. Co to tady vymýšlej tyhle ty tankisti? Prosím tě, nechoď tam, já to zařídím. Tady je taková hezká zeď. Ano. Přesně to jsem čekal a nemusel jsem stát v těch střelách rovnou, to teda jako ne. Já už se léčit nebudu, máme nějak málo. Radši budu šetřit. Šetřit speciálky. Radši bych měl dávat pozor spíš. Ne, já jsem ho tam poslal. Tak. Tak. Tohle bylo zlý. To jo. Ty žáby nedají pokoj, nedají. Dobrý. To nebylo dobrý, tohle ne. Jenom mi uklouzla noha trochu. Tak ty zébly ani nevěděli jak. Tohle nejde zničit, nejde, protože nějaký ten železný sloup jde vždycky tak jako přivoholit a něco se stane. Tak a tady si něco vemu. Nevemu. To už je exit. Tak. No, trošku mě tady zranili. 97% vyzbíráno. To docela jde. Takže já si tady můžu koupit hromadu životnosti. 1147. Tak to jo. To bych si mohl koupit dva životy. Ale já potřebuji tu životnost taky. Na toho bose. Takže já si musím nakoupit tady životnost. Teď bych si mohl koupit ještě skill a potom životnosti, anebo nebo život. Já si koupím život. Tak. To kolega. Kolega, nic extra, má teda taky hodně peněz, ale hlavně nemá ten druhý skill. Jestli jsem si to splet a on ho mít nebude, tak se můžu jít rovnou oběsit. Dám mu taky životnosti 600, teď bych mu musel vylepšit zbraň, abych mu mohl vylepšit životnosti. Tak na to kašlu. Nebo nekašlu, tak jednu bych mu mohl vylepšit. Ono mu to vůbec nepomohlo, takže jdu pryč, budu šetřit. Tak svět 3. Ježíš díry, tady je ta bonusová chodba, ke který nevím, jak se dostat. Což je skoro v každém kole. Ale tady je taková, kam bych opravdu chtěl. Takže tyhle ty klíče, to už víme, sem, já chci sem. Možná, kdybych si vzal jiný klíče. To je fakt? Moment. Jenže já to tady vlastně nepoznám. Poznám. Teď už to ale nejde. Možná, kdybych si vzal jiný klíče, tak on se tam objeví most. Přiběhne po něm ruka. A zase zmizí ten most. Ale možná, že taky zmizí tamhle ten čudlík nahoře. A kdybych já tam proběh, jestli to jde, než to zmizí, tak bych pak měl otevřený to, protože tohle je divný, jako tady si vytipuju, že ten nalevo si vemu a tím už budu chodit vždycky, protože mě tady nic neohrozí. To bude určitě ono. No nic, takže tady bude ruka někde, že jo. Sakra, nějaký nebezpečný. Všechno tady pokosím, lepky. Tady sejmu toho házeče. I když sem stejně nepůjdu, protože už se tam podle mě nedá dostat. Určitě to bylo tím. Jak jsem říkal, tady toho sejmout musím. Už bouchnu. Tady přilítne ruka, musím zdrhnout.
Já myslel, že přilítne až zvenku, ne hned tady, pane bože. Tady bude hodně ruk. Hodně rukou. Se spawnerama. Pryč. Jen si střílejte, tady nemáte šanci, krstu zeď. Je dobrý, že hodně dlouho mířej, že se zastavějí aspoň, než vystřelejí. Ještě tady budou. Zaručeně, že jo? Já to vím. Tak. No. A tady, když se střelím tuhletu sochu, tak se tady objeví brouci, který jsem absolutně neměl šanci se střelit s tím Preacherem a s tou jeho jednou střelou. Ale tady s tím to bude v pohodě. Naprosto v pohodě. Tak, ještě si tady mám mapu, kterou nepotřebuju, protože ona je hrozně jednoduchá, tady to vypadá, že tam doleva můžu. I když je tam vidět ten čtvereček. Ale takhle horem doleva by to mělo jít, ale nejde. Takže ta mapa na prd. Taková orientační, no. Lepku jsem sejmul, ani jsem o tom nevěděl. Počkat. Mám trojitý střely. Já jsem si vzal upgrade zbraňovej. Jak to, že mám šedivý? Co to je zase za podvody tohleto? Může mi to někdo vysvětlit. Jo, já mám čtyřkový střely. No jo, já jsem střel takhle. No tak teď už to chápu, no tak to jo. Horší je, že nemám štít a ani Preacher ho nemá. Tak. Všechny zkosit. Ale životnost, to by se mi docela hodilo. On si taky vzal něco málo. Sakra. Tak, jsem je trošku zmrazil, ale ty střely to nezmrazilo. No já jsem zase tady. Co když vlezu tudy? Potom vlezu tudy, takhle dolů a sem. Jo, ono to vyšlo. Ale nevím, jestli to bylo tím, že jsem náhodou předtím nevzal tamhle ten klíč. Protože vždycky jsem jako poprvý bral tenhle klíč. A řekl bych, že ne, že to nebude tím. Protože proč by tady jinak byly tady ty tři cesty, že jo, k těm klíčům tamhle vlevo nahoře. Já se tam dostanu poprvý to tady vyžeru. Jáhaha, konečně se mi to podařilo. Ale tam dole jsou ještě dva upgrady zbraní a ty bych. Co je? Ty bych chtěl vyžrat. Teleport. Častička. Special, dobrý. Já jsem někde, kde jsem nebyl. Mňam, dvě kila a dva upgrady. Perfektní, mám maximum. Už mu je můžu nechávat. Já jsem se sem dostal. Aha. Ještě se tady porozhlídnu. Odevře se mi tady ještě něco. Že se mi to odevřelo zrovna doprava. Možná, že jsem tam tudy šel, nebo něco takového. Vždycky jsem přišel tady horem. Dobrý. Takže já mám maximální střely už. To je paráda. Zmizel to, dveře zmizely. Takže můžu jít. Sochy nic. To je kadence. To jsou takový lítající hrábě tohleto. Teber, jdeme. Tak, no tak to jsem ani nečekal, že se dostal.
No i když vlastně zkoušel jsem tam aspoň, no jenom 63, zkoušel jsem tam taktiku. Jenže v tom předposledním levelu úplně na konci, tam taktiku nemám, tam se prostě nahoru nedostanu k těm hromadám bonusů. Takže teďka to musím udělat tak, jak jsem to vždycky dělal. Tady projít ty dvě slepý chodby. Nechat se střelit do hlavy. Tak, to je první slepá chodba. Teďka druhou slepou chodbu. Asi taky tudy. Krajní cestou musím vylíst. Ne, oni mi ho zabili. Chudák. Má ještě tři životy, to je jeho první smrt. Já to udělal blbě. Do prčic. Ach jo. No, ruka se z toho zbláznila. No teď už to neudělám. Já si nemůžu vzít lékárnu. Já ho udělám? Jak to? Co to tady objevilo? Ne, neudělám. To je teleport. A já jsem chtěl jít sem, tam jsou nějaký bonusy. Jsem tam tak dlouho nebyl, že už ani nevím. Ale tohle mě taky někam portlo. Nevím kam a proč. Jo, to mě portlo sem za tyhle dveře. Já jsem si je otevřel, ale tamhle doleva. Otázka je, jestli jsem neměl jít trčit tou levou stranou, ale teďka už to nezměním. Ale ono to vede stejně, do stejného cíle. Tady zase, tady jsou ty mravenci. No tady je to asi lepší, protože tady je ta věž a tady není. Ty mravenci tady s tou zbraní, to je úplně pohodička. Ale s Preacherem, smrt. Tam jsem musel furt házet. Jo, tohle je teleport. Tam jsem musel furt házet štíty. Já jsem jdu do teleportu teda. Tak. On to mě hodí na začátek. A teď je to otevřený. A co tady najdu? Smrt. Ježíš, on je nahoře. Tak. Exit open, no to je hezký, no a tudy já nechci. Tady je to nebezpečný. Tamhle nějaký klíč. K nějakým bonusům, do prčice, já tam nejdu. Jako mohl bych se vyléčit a zkusit tam jít, ale to ne teda. Nebudu riskovat. Doufám, že mě tady nezavřeli. Naštěstí ne. Tak teďka můžu projít tou druhou chodbou, ne? Jestli tam ještě odevří, no není. A sakra, oni mi tady všude zavřeli. Aj. Tak to nebyl dobrý nápad. Zavřeli i to, co zavřít nemuseli. Krucinál, tak já tam musím. Do prčic. No, tak to jsme nahraní teda. Asi teda musím vzít lékárnu. Asi dvě. No. Tak takhle vypadá namydlenost. Já tam musím projít. A mám vzít klíč a nevím, co dál, asi zpátky. To prčit, tyvedo, jak to mám projít. To zkusím vzít doprava. A pak to obtočit. Pak to obtočit. Nevím, jestli jsem to musel dělat. Ježíš, dole jsou taky. Ale já už můžu jít sem. Ale já... Jo, tady je zase bonus. Když tam dojdu správně, tak tam bude hodně věcí. A když si vemu ještě... Ale ono to nestřílí. Já jsem vypnul střílení asi. A to si vemu ještě tyhle klíče. Jo, ty mi napsali nápovědu. Kolečko, čtvereček a prázdno. A teďka... Tam na konci jsou bonusy. A já tam musím dojít po kolečku, čtverečku, prázdnou. A když vždycky to zkazím, tak mě to teleportne na začátek a část bonusů zmizí. Takže to nesmím ani jednou zkazit. Ten druhý klíč mi tady napsal řešení. Kolečko, čtvereček, prázdno. Kolečko, čtvereček, prázdno, to bych mohl tamhle jít. Ale nevím, jak to pokračuje. Kolečko, čtvereček, to bych mohl tudy. A nebo bych mohl jít taky tudy.
A nahoru kolečko čtvrček, prázdno, kolečko čtvrček, prázdno. A tím bych mohl dojít i úplně zpátky. To vemu asi tudy, i když jsem jako bych řekl, že ne. Kolečko, čtvereček, prázdno. Takže půjdu, můžu jedině dolů, že jo? Takže kolečko. A teď čtvereček prázdno a pak bych mohl dolů. A nebo čtvereček prázdno. A to zkusím doprava. Čtvereček prázdno, už mi to sem šlo. Kolečko. Čtvereček prázdno. Já můžu úplně tam, ne? Kolečko. Jsem tady. Paráda. Mňam, mňam, mňam. Takže 3 kila jsem tady sežral. Ježišmarja, mě nedělejte tohleto. Takový leky. Jsem u první. Upgrady, ten si můžeš vzít ty, vem si je. Tak. Co když svému jiný klíč? Ježiši. Se stane. Odevře se jiná cesta. Ale možná potom zmizí, zase zmizí část těch bonusů. Takže tohle jsem vyžral docela dobře. Tak, tady to nikam nevede, že jo? Tam se nedá jít. Bčko. A dobrý, došel jsem tam přes různý bonusy, dvoje dokonce, se mi zdá. A docela jsem si nabagroval. Kolik mám peněz? 10 životů, takže v životech jsem se překonal. Já bych si chtěl zvýšit toto, ale potom si ještě zvýšit život. A to už si nezvýším, na to nemám. Tak já budu ještě šetřit. Když tak ještě na ten jeden, no. Uvidíme. Co tenhle ten, no, tak já jsem v háji. On prostě nemá ten štít. Jak to, že má blbou mapu do prčic? Tak kdo to měl ten štít? Koho jsem si to vzal? Jsem myslel, že jsem si bral Preachera kvůli štítu. Prčic, zase zkažený. To nevím, jestli zvládnu s tím. Jako mohl bych to zvládnout taky, že jo, ten štít. Ten by mi pomohl úplně hodně, si myslím. Já jsem se tady tohle. Mě vlastně zajímalo, kdybych se dostal i s tím druhým, k tomu hlavnímu bossovi. Co on by tam dělal? On by asi neuměl tam běhat dokola. Tak já můžu vylepšit zbraň. Ježíš, on má tak málo vylepšenou zbraň. Ale spíš bych potřeboval životnost, a to nedostane, dokud mu nevylepším zbraň určitě, za 200 pade. Dostane stejně, musím mu vylepšit tady běhání za 200 pade, blázen. No, tak já mu nic už nedám, exit. Tak kde to jsme? Level 3, svět 3, level 3. To ještě daleko. Ještě je šance, že ten štít dostane, ale teda nevím, já mám dojem, že už jsem ho měl dávno. Teď zase něco vyleze nade mnou a zabije mě to hned. Zase mám pravdu. Ale nezabilo mě to. Ještě se tam vrátím. Nic. Tady bude víc. Asi to brát nechce. Já jsem to sestřelil. Aniž bych teda jako to měl v úmyslu. Ale nebylo to asi tak strašný. Radši pryč. Ty, on taky utíká. Nevím, jestli utíkal jenom proto, že jsem utíkal já. Ten je nějaký hodně rychlej, no tak ten, to jsem viděl, že mě dostane. No, jsem měl šlápnout tady na to.
On by na to šláp a bylo by po něm. Já si radši doplním. Tak. Ua. Tak to bylo nebezpečný. Teď tady nejsou kolečka, tady tudy půjdu víckrát, sakra. Brouk, mravenec mě trefil. No a tady už jsem měl štíty přece. Tady jsem ty mraveniště procházel se štítem, to jinak nešlo. No tady ještě teda mraveniště úplně nejsou, možná tam teda bylo. Já rozhodně už to dávno měl. Aspoň si to myslím. No tady jsou mraveniště, no. A tady jsem si vzal štít. Veselé jsem to prošel. Nespavnou se teď ještě. Po tom zničeným mraveništi nespavnou. Oni ho zavraždili. Se na něj spikli. Au, na mě taky. No to je dobrý, no. Takže já mám nula. Takže já přece jenom ten život vyplejtvám. Proč tady běhají tyhle ty rychlí? Spawner jsem mu zavřel. Lase. No tady ale ještě něco tady bude, že jo? No, ještě něco tady je. Tak, ale to neměli šanci mě trefit. Mají moc vysoko střílení, ty on už má jeden život jenom. A teď nevím, který. Minule jsem si bral tenhle. Si ho vemu taky. Já už toho moc nepotřebuju. Znič to. Tak, to je něco do mě pifné a je po mně. Proč půjdu dál? Co to tady za exit? Proč není odebřený? Protože mě to teď teleportne zpátky, že jo? Budu tohle celý znova a na podlaze budou kolečka. No tady je exit, ale tady je taky. Zavřený. Jako úplně exit. Úplně exit. Hm? Dobře. Tak poslední svět. Oni mi ani nedoplňují životnost, že jo? No, mám furt nula. Si mám poradit. Tak já si teda poradím takhle. Dvakrát. Tak aspoň mám životnosti, no, když nemám už štít. Tohle bych jako chtěl, ale... Chtěl, no. Ale já se tam zase nedostanu, já zase dojdu někam úplně jinam. Sejmul jsem dvě činky, ani jsem je neviděl. Tenhle klíč jsem si ještě nikdy nevzal. Taky zajímavý, že ten spawner funguje u každého jinak. U té žáby třeba oni z toho vyskáčou. A kdežto ty ostatní z toho vylejzají, takže u žáby musím stát daleko od spawneru, abych ji trefil. Ale u toho, třeba u tohohle zase naopak, musím být co nejblíž, sakra, oni ho dostali. Má poslední život, no, tak to se k bossovi se mnou nedostane. To nebylo dobrý. Ale naštěstí nejsou tolik rychlí, jako tam ty běžci. To jsou sice taky docela dost rychlí, ale ne tolik. A nebo už jsem si na ně zvyk. Teď se něco stane, odevři tu zeď, já vím, že... Do prčic. To nebylo zdí. Dej mi lékárnu. Já mám 11 životů. Teď to odevře teď. No to byly schody, ježišmarja. Úplně zbytečně jsem tady šašil. Pojď. Říkám ti, pojď. Tak jsem ho zabil takhle.
Tady je bezbraná lebka. Já jsem si chtěl zabít, jenže neumím namířit, tak než se mi to povedlo, ono se mi to sice nepovedlo ani, tak on ji zabil už. Tak tam nahoru se asi nedostanu. Musel jsem jít do útoku, ale asi mě to se smažilo, mám nějak málo. Já se léčnu. Na štít můžu zapomenout, já to dohraju bez štítu, ať jsem nějaký štíty. Já, márna. Proč tam chodí, když tam lezou? Ale klíč. Ten jsem si vzal minule. Já už nevím. Myslím, že jo, ale nějaký jsem bral, ale nevím, jestli to byl tenhle. Asi jo, tady po každý budu chodit takhle zkoušet. Pak tam budu, myslím, ještě jedny klíče. Zase jsem to zkoušel a zase to nikam nevedlo. Tady nahoře, že jo? Vem si to. No ještě tohle. Tak. Vidíš, že ti to jde. Tady máme další upgrade. Jo, tady je tohleto. Já se ale nebudu snažit to udělat. Tam proběhnout, to by mě zase zabili. A když bych chtěl, bych chtěl proběhnout doprostřed, no to už nestihnu. A sem bych mohl tady, když je to otevřený, ano. To mi vyšlo. Je. Já jsem mu to sežral, ne, tak to byla škoda. A on stejně umře, než to bude moc využít. Ty zbraně už moc nevyužije, asi si myslím, au. No, tak dojdu sem, no. Když už mi skočil na hlavu, tak si mám tady ten upgrade aspoň, tak. No, já se asi vylečím, nebo myslím, a? No jo, tady byl ten teleport, ale už nevím, co bylo tady, sakra. Ajajajaj, doufám, že tady nebudou činky. Činky tady nejsou, za to jsou tady tyhle ty páprdové. Speciálky, ty se hoděj, prachy, ty se hoděj. Lékárna pro oba, ta se teda opravdu hodí k hlavně mě. Hlavně nelíz do žádného exitu, pojď si vzít tady to. Vem si to. To ne, ten upgrade. On už nemůže, jo. Proč si nemůže vzít upgrade? Vem si to pro boha. No tohle. Tak si to vemu já, ale to je k ničemu. Zase úplně ta samá blbost. Ale snad už tam nic nebylo. Jestli tam byly ještě tisíce dolarů, tak teda nevím. No tak to bylo docela úspěšný, na zpátky už tam nemůžu, no to je jasný. Tak činky ale aspoň nestřílej. To je nějaký výhoda, jsem tam nechal zmizet dvacku. No a jsem zase tady u toho mýho oblíbeného bonusu nahoře. Kam se nedostanu? Ono to taky klidně může být udělaný tak, že když tady nezabiju žádnou lebku. Tak se tam můžu dostat a když ji zabiju, tak se tam dostat nemůžu. Je možný všechno. Tak já to tentokrát vemu, budu. Si myslet, že je všechny zabiju, protože mám pořádný střely. Minule s tím Preacherem jsem si to radši ani nevzal. Protože já si vemu tady ten klíč a oni se tady jenom spavnou nepřátelé a jako žádnej další rozdíl jsem nenašel. To bylo všechno, jo. Pamatuju si to teda horší. Není to teleport. Bohužel není. No tak mi řekněte, co se mi tady teď odevřelo. Já bych chtěl tady dojít tady k tomu, ale prdlajs. Tady to musím aktivovat, oni vyskočej. Tak. Skočil do bomby ještě. No, takových peněz tam, tyjo, stovky, 200, 400, 600, 700 a ještě z druhé strany, tyjo, a to je bylo žrádlo. Bohužel nevím, jak na to. No. Já jsem se chtěl podívat do toho návodu, jak na to. Budu se podívat do nějaký historie prohlížeče. Jestli to tam najdu, protože jinak nevím. Dneska by Google měl vědět.
díky umělý inteligenci, co chci najít, když už jsem to jednou našel. Ale ne, prostě mi to nenajde. Tak veme si tenhle upgrade, nebo ne? Teď si ho veme? To je zajímavý. Že byl tak hodnej, že mi ho nechal, nebo co? I když já už mám maximum, tak... Au, by to mohl vidět, těch bylo víc v sobě. Se odevřel exit? Odevřel. Tak jdu do exitu, ještě se tady podívám, jestli tady nejsou schody. Škoda. Nejsou, nejsou a nejsou. Tak ještě se podívám tam nahoru. Jako tady, kdyby si šel sestřelit nějaký. Tady, proč tady byl ten klíč? Jako, co mi odevřel? To by mě zajímalo. Když půjdu tady zpátky, možná musím vyžrat všechny tady ty, ještě tyhle prostřední dveře, jo? Ale tam žádný klíč není. A moment. No není, ten jeden klíč odevře tyhle dveře, jak mě to tam zamkne. A ten druhý odevře tyhle. A aby něco postavilo cestu k tamtomu obřímu bonusu, tady, to ne prostě. No, tam se prostě nedostanu. Nevím, nevím, nevím. Zkusím se střelit ještě tady ty sochy, kynic. Zkusím tady vlíz do nějakých teleportů, taky nic. No, prostě smůla, no. A pouští mě to nějak hodně dozadu. Tady budou zavřený dveře. A do nich jsem se jednou dostal, sakra nevím jak. No, tak já pokraču. Tohle je hodně divný teda. Jestli ten bonus měl být, že se tady objeví nepřátelé, to teda nevím. Jak jsem tady v prostředku zničil ten prostřední. Co je to tohleto tady? Já tam nejdu, tam jsem vlastně byl. No, takže tady jsem zase nic nevyřešil. Ale aspoň jsem se dostal do dvou těch dveří, ze tří. Minule jsem se dostal maximálně do jedných. Tam jsem vlastně umřel, nebo něco takového. Tak, co tady máme teď? Máme tady nakupování, mám 1000, mohl bych si koupit život. Asi nejdřív koupím lékárny, teda životnost. Teď je otázka, mohl bych si koupit skill a potom ještě životnost. To se mi u bose hodí, ale život se mi taky hodí. Mně se asi teďka víc hodí životnost. Když nemám ten štít, tak já to zkusím. Asi koupím tady skill a životnost. Dovolí mi to skill ještě? Nedovolí. Tak jako mohl bych si koupit rychlost, to je jediný za 250. 250 si mám kupovat rychlost, jo. Já nevím, v jakém jsem levelu, sakra. Ale to je jedno, jsem ještě daleko. Tak já si nebudu kupovat nic, budu šetřit. A tady spoluhráč. Si můžu koupit mapu, no to za 500 ještě, to je naprat, já chci štít. Bohužel jsem to nějak zvoral. Tak minule jsem hrál za prísta. Za preachera. Za tohodle. A někoho jiného jsem měl s tím štítem, jo. Ale koho proboval? Vůbec nevím. Nic, já si to asi zjistím. Tak a co teďka? Teďka... Dám skill? Nedám. Musel bych mu vylepšit třeba mozek. Ale tomuhle bych docela mohl vylepšit mozek, ten je dobrý. A jako je, že by to měl takový vliv. Já za to prachy. Asi se na to vykašlu. Tak kde jsem? V prvním ve čtyřce. Poslední svět. První level. Takže pak tam bude ještě jeden e-shop. Nebo e-shop. Shop. A v tom budu muset udělat finální nákup.
Tady to byla ještě taková příprava. No, tady těch víc chodeb. Tam nejdu, tam se mi to nelíbí. Klíče, tam jsem říkal, že nejdu. Tam nechci. Ale hele, tamhle to se mi líbí. To rozstřelím, tak. A nejdu tam. A půjdu sem. Tak sem nepůjdu, jak tak koukám, tak půjdu dolů někam. Já mám ty zbraně, tady jak se změnila ta grafika, tak já mám ty střely takový vybledlý. Předtím jsem měl krásně zlatý. Já tam musím, pane bože. Proč? Já to takhle projdu. On se tam o to zabil. Přizabil. Pojď, skoč sem. Jau. Jsem říkal, skoč sem, ne, střel mě. Tak tohle to tady můžu otočit, to jsem vypustil, ale tady nahoru to někam nevede. Já myslím, že to nevede. Ono to vede. Ono to někam vede, ale tak já se teda podívám nejdřív sem. Minule jsem šel tam rovnou a jsem se vůbec nezahnul. Tak uvidíme, jestli jsem udělal dobře. Co tam čekáš dole? Pojď sem, ne? Já to střílím úplně na blbou stranu. Tak to by mělo odevřít nějaký bonus, aha. Dobře. Tak uvidíme. Spíš to vypadá, že mi to tady zavřelo cestu. To je nějaký teleport. Ne, to je blok prostě. A co jako? Mi to tady zavřelo cestu, a co? Co teď? Jsem tady někde přehlíd něco. Tady. Úplně nevím, jestli je... Co je zase tohle? Z toho něco poleze, ne? Ne, do toho musím skočit. Do roury jsem skočil, do nějakého kanálu. Skončil jsem tady. Tady vypadá, že tam budou nějaký věže. Ježiši, já mám pravdu. A to zabilo. Oni jsou i tady dole. Ono mě to kleplo. Přitom jsem tady vůbec nemusel být, nic jsem za to nedostal, mohl jsem rovnou jít sem. Já tam čekám a zabijím je. To není moc dobrý. Tyhle ty lebzy mají dalekonosné střely. Tady mě má čekat nějaký bonus, jo. Tady se spavnou lebzy. No, jich bude nekonečno, nebo já nevím, kolik se jich tam jeví. Nevím, si aspoň 10 korun, nevemu. Vidíte, to tady zatopený. Aha, tady jsem rozbil trubku. Ono to začalo týct stýnám. Ty vodu, těch tam je. No tak to se zbláznili, ne? Taky jsem tam hodil dynamit. Kde se tady berou, když tady už nebyli? Už jsem zase na pokraji smrti. Pane bože, proč jsem nešel tam tudy, proč jsem šel tady tím bonusem? To je teda bonus za všechny prachy. Tam hodím dynamit. Jestli to pomůže. Nepomohlo. Já musím zdrhnout. Dobrý. Ještě tam jsou. Ještě se bojím. To je žrádla. Tak to jo, tom se zase vyplatilo. Ale nemusel jsem umírat. A to byla moje blbost. Takovýho žrádla. 1130 mám. Taky to chránilo dost lebes. Už zase lebes. Lezeb. Lezeb taky ne. Lebs. Hodně lebs. No prostě hodně lebek. To chránilo. Tady už to znám. Pryč.
Lebzáci. Už to nic nepoleze z toho kanálu? Doufám, že ne. Je to tady na mě nějaký zlý. Tak, rychle pryč. No ale nežeral jsem toto pěkně teda. Tu zase jo. A to jsem toho vyzbíral jenom 69%. Tak, on si musí koupit život. Dobrý, jak tam zase chvíli se mnou bude. Takže tenhle ten level. A pak už bude poslední šopák. Tady jsou krysy, neboli potkaní, nebo něco takového tvrdého. Tady je to zalitý, takže tam nemůžu. Už tady rozstřílet nějaký roury. Tady z té zazděné myší díry za chvíli vylezou, já to moc dobře vím. Život! Zase takových prachů. Tady ty stoky jsou plný peněz. Je to narvaný prachama. Tak, tady je to taky zalitý. Nevím, jestli se to už odzalilo, teda tam dole. Tady je to taky zalitý, takže můžu jenom nahoru. A já se teda půjdu podívat ještě zpátky. Tady z toho, jak to, že to se to neodzdilo, tahle ta díra malá. Já vím, že někde se to odzdí. Jsou výrazy. Odzdí. Jako oddělat. Vždycky říkají lidi oddělat, když něco chtějí jako odendat, nebo odšroubovat, nebo něco. Takže to museli oddělat. Správně je odendat. Tady nic není, takže tady něco bude. No tady jsou ty páky. Tady jde zmáčknout. Ta šla, něco se stalo. Takže teďka jdu zjistit, co se stalo. To se tady zazdilo, aha. To jsem asi nechtěl. Ale třeba se vypustila ta voda. No, tak to už nezjistím, ono se to totiž zazdilo i tady dolů. Takže tu bych asi mačkat neměl příště. Už znovu zmáčknout nejde. Tak co zmáčknu tuhle na kraji? Taky nic. Tak teďka tuhle. No, takže teďka se mi tady odevřely schody. Proč tam k tomu leze? Už je všechno pomačkaný, takže už můžu jít. Jaj. Není vůbec nebezpečný, ale když ho člověk nečeká. Stále bza. Tam zkouší. Nepůjdu tam tudy zpátky. Krysy se zbudili. No akorát dali nějaký prachy, že jo. To si vemu s dovolením. A teďka musím zpátky přes ty lebzy. Až by neměl být úplně zase takový problém. Ano, tady bude taky ne, to už byli spolu. Byli spolu. Au, tohle moc spolu nebylo, takže dej mi lékárnu, protože ty určitě za chvíli umřeš. Tak aspoň k něčemu. Tak. Tak se mi to líbí, taková spolupráce, oni míří na mě, on je oddělá. Teď je tady zazděná díra, tak z tý začnou vylejzat. Tak zase nic jo, já vím, že z nějaký zazděný díry vylezli. Pane bože, ona neumřela. Tady se objeví dělo, to je mi jasný. To všechno. Dělo se objeví různě. A tady ne, jo. Se mi nezdá, ale evidentně ne, no. Zastřel ho, když kouká na mě. Takhle ne, ty. Takhle se to dělá. Chápeš? Tak co je tady? Ježíš, lebzi, ne, nemám je rád. Oni ho zabili. Dítě, tady konec.
To mohl přežít, ne? Ježíši Maria, nula životu, to je, tak, to je taky tele, kdyby zůstal někde vzadu. No pro dva hráče to musí být ještě jednodušší, protože ten hráč nebude hrát takhle blbě, že jo? Takže máme tady poslední shop, takže teď musím chytře nakupovat. Chytře nakupovat rozhodně toto. Životnost. Tak, a teď mám 700. Já si můžu koupit život. Nebo si můžu koupit nějaký tady skill možná, jestli mi to dovolí, když nemám tamhle rychlost. A ještě trochu zvýšit. Ještě trošku zvýšit životnost. Tak, mám to zkusit. No mi to asi nedovolí. Život nebo tohle. Já myslím, že je výhodnější život. Takže asi dám život. Teď už asi na nic nemám. 220. Já na nic nemám. Kolik peněz možná počká. No toho mám plno, ale tady těch speciálek. Fakt na nic. Tak co on? On má jenom 3 kila, protože si musel koupit život, že jo? Úplně trapně. Takže on by měl tady na skill a pak na nic. Který by mu to stejně nedalo, protože nemá vylepšení chození. Tak já mu dám chození, anebo mozek bych mu mohl koupit. Já mu koupím mozek a je chytrý nakonec. Mozek a 144. Za to už si nic nekoupí. Speciálka stojí 105. Tak. Level 3. Předposlední, normální, poslední, normální level. Tak. Co pak se tady na mě... Jo, to je tohle. Jak tady musím chodit do strán. To je docela zajímavý level. Mě docela baví. Každý trošku jiný, ale nemusí mi skákat do zad. Tenhle malý bobek střílí stejný střely jako lebza. Tak já nejdřív vyvraždí, mají dají pokoj. Mají nedají pokoj. Dobrý, už dali. Nedali. Tak a teď já to musím nějak sestřelit. Tak. A teď když je tady jednička, tak ono... Já můžu jít dál, ale já to můžu prostřelit na 4. Tak já to tady schválně nechám. Uvidíme, co se stane. Padají jak mouchy. Co se tam motá? Teď mu vjel tank na hlavu. Tak, tohle mám zničit. Otázka, jestli nestačilo vyvraždit nepřátelé, nebo kde se tady berete, tankisti. To nebylo dobrý, to bylo přímo trapný. Já se asi vyléčím, protože tady asi už nic ke sbírání není, teďka nevím, jestli v tomhle levelu, ale v posledním rozhodně ne. Tak, pojďte. Jo, ze zadu. Ze všech stran. Tak. Tam je spawnerů. Tam je přetankováno. Ne, kam to střílím? Dobrý. A co když to tady nechám taky bejt? Tak ne, tak já tady do toho musím střelit. Ještě furt málo. Hele! Nějaká tajná chodba. Já jsem to obešel. Nevím teda, k čemu mi to bylo. Řekl bych, že k ničemu. Spíš je to horší. Zabili mi kamaráda. No tak to mi teda moc nepomohlo. Tohle jsem tam mohl
Necháte to. Stůj, zastav se. Ještě spawner, tak. Ono to ještě to tam bleskuje, já to zničím úplně, tady přenastavím všechno. No to já už to nepřenastavím. Asi bych musel zapnout to dole, co jsem tam nechal. Tak já to nechám zaplý. Když to jde, tak to nechám. Tak. Uvidíme, jestli se něco stane. Když to tam nechám žít. Tohle nejde zničit, dokud nezničím ty, nebo nevyřeším ty buční. Neumřel, sakra, vím, že ho to zabíjelo jenom jednou kůlkou, ale... Tak, tenhle, ten napravo. Tu 10 korunu si vemu. Už by to mělo jít. Ne, tak ještě někde nahoře. No, tady jsou ještě dva. Jeden a druhý tamhle. Teď už to jenom ze zdola to jde zabít, tak. Tak nevím teda, proč tam byla ta tajná chodba zbytečná, proč to dole jsem nemusel přepnout a tak dále, ale nevadí. No a teď je tady poslední a boss. Mám takový dojem, no jo. Je tady závěrečný boss, tak tady se bude umírat. 13 životů. To zase jo. Mohl jsem mít 14, kdybych trapně neumřel. Možná 15, vlastně já jsem trapně umřel dvakrát. A tady asi umřu taky úplně trapně. Šmarja, pane bože, vylečit. A nedělat žádný blbosti. Když já nevím, co tady je. Robotci. Prachy už nemusíme sbírat. Kam já půjdu? Doleva, doprava, nahoru, dolů. To se mi zamet zase rychle, to zase jo. Ještě nezavřeli. Tu kolik jich tam je? Už zavřeli. Už mají zavírací dobu, dobrý. Tak. Má nula životů, ten se se mnou k hlavnímu nedostane. Nezbírej to pro boha, už nepotřebujeme peníze. Tak já si je vemu. Tak. Tady už jsou ty koule. Tady už budou koule. No jo, tady už to je. Pojď pryč, proboha. Tady umřu, protože... Já musím zničit ten generátor. No. Musím vlítnout. Bouchlo to, já to přežil. Tak tohle je ještě jednoduchý. Tak když se nebojím a rychle tam proběhnu, to zničím a je to v pohodě. Stejně tak ten druhý, ale tam ty, co se mají zničit z boku, tam jen tak neproběhnu. Tam proběhnu, oni mě sesmažej, zničím to a sesmažej mě po druhý a chcípnu. Takže minimálně dva životy, když se mi to povede dobře. A když se mne naběhnu jak lama, no, i když se naběhnu jak lama, tak to zvládnu. Tady je to v pohodě. Tak. Takže já rovnou běžím, nezastavuju se. Jak to, že to nebouchlo? Jsem do toho střelil asi málo, tak ještě jednou. Co on tam dělá? Dobrý. Takže tyhle ty dva jsem zničil, no to je pěkný. Ale teďka jdu na smrt. A on taky, protože půjde za mnou slepě. On by tady měl někde počkat, až já to vyřeším. A jelikož on teďka umře, jenže já umřu taky, sakra. Tak já budu doufat, že on neumře, ale to nejde. Takže já letím. Neletím, oni jsou tady ještě tanky, to mi nikdo neřekl. Ježíš, ono se mu toho zarazilo v oplešku. Spawner už tam není.
musím utíct. Nejde takhle. No, takže já tam poběžím. Vůbec nemá smysl střílet. A mohl bych hodit dynamit, jenže... To mě spíš zabrzdí akorát a bude mi to stejně k ničemu. Běžím a nezastavuju se. Já jsem se zastavil, já jsem to nedokázal. A jdu. Zničil jsem to. Dobrý. On žije? On žije. Tohle si brát nemusím, ale když to tady je. Tak, teďka úplně stejně udělat tu levou stranu. Kam to jdu? Teď tam budou zase tanky, takže nesmím tam vlítnout jako poprvý. Patrně. No, tohle je to zničený. Až zatím. Tady. Tak, zničil jsem to. Ten spawner. No, jak se tady krsto mám dostat nějak normálně? Dobrý. A on taky žije. Takže my jsme to zničili a my žijeme. Dobrý, 11 životů. Tak teďka nevím, co už se má udělat, ale snad je to bezpečný. No, tady už to napůl nefunguje, mají to nějaký přidřený. Jestli se tam objeví nějaký tanky a zabijou mě zbytečně, protože si myslím, že už tady nic není. Takže já jdu tady to doufám bouchlou. Jak to, že to tam zase to... Ono to žije ještě, nebo co? No. Ono to bouchlo těsně předtím, než jsem zmizel. Než jsem umřel, takže si to asi... Asi to nepochopilo, že je to mrtvý. Až teď. Tak ještě, že se to nebaglo. To by byl průšvih. Co je tohle? Tady se... Tady musím dolů. A jo, tady je ten boss, no. No tak já už jsem tam mohl normálně, ale nemohl, protože to bylo přibaglý. Musel jsem teprve sem, aby to pochopilo, že generátor je mrtvej opravdu. No a teď se tam dostanu, no. A teďka já budu muset běhat dokola. Ty dynamity jsou mi na nic, protože já, když je chci aktivovat, tak musím držet a to musím stát na místě. A tam nemůžu stát na místě. Navíc nevím, jestli by to vůbec něco zraňovalo. Ta lékárna, když bych si vzal lékárnu... Jako to by mi mohlo pomoct, ale to mě se smažejí ty jejich nepřátelský střely, takže... To mi taky nepomůže. Takže já to musím udělat bez speciálek prostě. Jsem zvědavý, co ten kámoš mi tam bude pomáhat. Tak jdu na to, no. A ještě bych si mohl rozmyslet strategii. Budu tam běhat dokola a zabíjet ho ve volných chvílích. To je v pohodě. Párkrát umřu a jasně. To druhý je těžší, protože má větší životnost a musím tam běhat dokola, ještě tam střílí lasery. Ale jako jiná taktika asi nebude. Já jsem měl speciální taktiku, že si vemu štít a budu tam stát a střílet rovnou do něj. Což taky může být taktika, no. Já mám dost životů. No, zkusím tu běhající dokola. No, kterým směrem mám běhat? Asi doprava. Tak já jdu na to. Kolega zařve. No, a je po něm. Já mám nějakou malou rychlost. Au. Mě to víc zabíjí, než já zabijím jeho. No. Kdyby mi mohl někdo, no já jsem tuhej. Kdyby mi mohl říkat, jestli ho trefuju, tak bude asi lepší jenom takhle stát. Tak, no a teďka ta druhá fáze, ta bude horší. Co kdybych tady taky takhle jenom stál? Ale nemusel bych stát úplně takhle blbě. Já ho trefuju jenom tou jednou kulčičkou. Aspoň dvěma. Ale to by takhle mohlo jít.
Je po něm, je po něm, je po něm. A je po něm. A má to. Tak třetí fázi už nemá snad. Co je? Aha, to byl on, jo. Pěkná držka. Ha, no tak se zadařilo. Ne, já jsem myslel, že budu běhat dokola, jenže jsem zjistil záhy, že jsem nějaký pomalejší, než jsem byl. Ale minule jsem tady byl s té stejnou tou postavou. A možná, že jsem si nekoupil to běhání, jak jsem tam řešil. Tak kolik to mělo testrů? 1, 2, 3, 4 testry. Poděkování. Tak jsem to konečně dohrál. A jenom díky tomu, že jsem měl tuhle tu zbraň čtyřkou, protože s jedničkou to bylo peklo, to jsem se vlastně nedostal ani na konec. A nevím, jestli jsem se překonal. No. A co se stane, když zmáčknu fire? Doufám, že to nepojede od začátku. Já chci mít tuhle hru dohranou, no proto. Kdyby to bylo od začátku furt dokola, tak bych to neměl označený jako dohraný rekord. No, takže to je konec hry. Takže já to můžu vypnout. Jenom takhle, co tady nevidíte, jestli tady opíšu jenom skóre, to nic. A ještě ale to nekončí, ještě vyzkouším nějaký cheaty. Takže já jsem nahrál skóre 43 810. Dohrál jsem to nakonec. A vytvořím rekord. A během toho, co se bude vytvářet, to vy tady nevidíte, tak si něco řekneme o té hře ještě. Co bych, jak bych ji hodnotil? Já jsem ji teda na té Amize nikdy nehrál. Pořádně, jak říkám. Spustil jsem to, zahrál jsem si první, druhý level, chcípsem, vypnul jsem to. Takže to je super, že jedna z těchto dobrých her, což je dobrá hra tohle, že jsem si mohl zahrát teď. Protože většinu her už mám odehraných, takže mě nic nepřekvapí. A tady tu jsem musel objevovat. Takže to je super. Hra je to perfektní. Ty promakaný levely, ty všechny schovávačky, co tam jsou, to je prostě super. Až úplně jako na polovinu věcí jsem ještě, nebo možná navíc, jsem nepřišel, jak je odevřít, jak se tam dostat, jak to vyzbírat a tak. Ale vytknul bych tomu ty dvě věci, o kterých jsem tady už mluvil milionkrát, a to je ten moc přiblížený obraz, nebo že jsou ty postavy moc malinký, teda moc velký, takže kor nahoru dolů mám strašně málo prostoru a když se tam někdo objeví a hned vyskočí, vystřelí nebo cokoliv udělá, tak nemám šanci zareagovat. A nemám klid na to hraní, musím být pořád strašně ve střehu a čekat, že tam něco vyběhne a uhnout a sestřelit to a do neznámých chodeb chodit a pořád před sebe střílet. A ještě tady s tím, když mám ty široký střely, tak je to ještě jakž takž, že to jde, ale jak jsem měl toho Preachera s tím, s tou jednou sadou střel, že to nemělo dvojitý, trojitý, ani vůbec čtyřkový, jenom jednoduchý, pořád, i když účinnější, tak prostě to skoro v nějakých věcech nešlo. Trefit třeba ty mravence, to kdybych neměl ten štít od té druhé postavy, která zase doteď ještě nevím, co to bylo vlastně, tak bych to ty mravence vůbec nedal, ty hnízda. To se prostě nedalo. Tam největší nepřítel byl ten, co je nejmenší. Že nešel trefit pořádně. No takže to je jedna věc, že je to takhle moc přiblížený, že nevidím do dálky. Ale zase na druhou stranu to má tu výhodu, že no i když tu výhodu by to mělo, i kdybych viděl do dálky. Že když uteču s tím obrazem, ale tady můžu utíct rychle s obrazem, že nechám za obrazem ty nepřátelé. A oni tam zmrznou a čekají tam. Takže mě nepronásledují takovou dálku. A to se dá využít, že když se jich tam hodně objeví, tak utíct a pak pomalinku se přibližovat, střílet a zabít je hned. Takže tohle je zase dobrý. To by bylo komplikovanější, když bych měl větší rozhled jim takhle rychle utíct. Pravděpodobně. Ale stejně, kdybych měl větší rozhled, jako je to na té jiné platformě,
No nevím, jestli jsem to řekl, protože na jiný platformě, na nějakém SNESu nebo na něčem, je tahle hra taky. A tam jsem čet, že je právě vidět dál. To pak taky někdy vyzkouším. No takže tohle, to je jedna nevýhoda, malý dohled. A druhá nevýhoda je ten spoluhráč. Když jsem si vzal toho Preachera, tak ten mi opravdu pomáhal, nekrat mi ty věci. Dokonce si jeden ten upgrade zbraně nevzal, i když jsem chtěl, abych si ho vzal, protože já už jsem měl maximum. Nevím proč. A nebo to byla jenom náhoda, že jsem to stihnul ukrást dřív, jak jsem byl vycvičený od tam těch ostatních. A dokonce i pomáhal, střílel, nechodil tolik do těch nepřátelských střel, nezabíjel se a přežil až do konce hry. I když tam hned zařval. Takže aspoň něco dělal, pomáhal. Sice ty nepřátelé po něm nejdou, oni jdou vždycky po mně. Ale jako jo, ale přesto je to takový, že se tam víc motá, musím se tam na to soustředit, že on něco někde mi chce vzít pravděpodobně. Nevím teda, jestli ten Preacher, ale asi taky by mi to vzal, kdybych mu na to dal víc času. Takže to je takový, a zbytečně podle mě je to takový, že tam ani nemusí hrát ten počítač. I když jako, kdyby tam nebyl, tak by to bylo asi trošku těžší, že, ale podle mě neznatelně. Takže podle mě tam překáží a komplikuje to všechno. Většinou. No jinak grafika je naprosto parádní, animace, ty výbuchy, všechno prostě super. Zvuky taky parádní, muziku moc jsem ji neslyšel, mám to slumený, ale jako nemám k tomu co vytknout, takže podle mě je úplně perfektní hra s jedinýma dvěma těmahle neduhama. Obtížnost, jo, je to těžší hra, to zase jo, ale jak vidíte, hrál jsem to úplně jako, že jsem to vlastně neznal a přesto jsem se to naučil a dohrál a trvalo mi toho 12,5 hodiny celkem, dohromady. Takže jde to se naučit. A k tomu nemám, co bych jako tu řekl, že je na tom špatný, prostě super hra. Takhle by to mohlo vypadat, kdyby takovýhle hry byly. Dneska už samozřejmě nejsou, že jo. Takže máme smůlu. A líbilo se mi, že pokračuju dál, že tam hrozně těch schovek s bonusama. A že jsem taky na to občas přišel, jak to odevřít. I když to někdy trvalo několik průchodů tím levelem. No super. Jak mám bojovat s těma nepřátelama. Některý žáby, hnusný, musím odprásknout hned, dávat bacha, aby na mě neskočili. A i tohle je taky, je to hodně zlý ta hra, protože jako na mě skočí žába, sebere mi půlku životnosti. A pak když hraju, už jsem v posledním levelu a skočí na mě, nebo v posledním na mě nic asi neskáče. A v posledním prostě pořád vylepšuju tu životnost. Mám už obrovskou životnost. A skočí na mě nějaký nepřítel z předposledního levelu. A tak mi taky sebere polovinu. No. To je jak ty moderní hry, kde se level zvyšuje level nepřátel se zvyšuje stejně jako level hráče, takže sice všechno furt vylepšujete, ale nepřátelé vám berou vlastně pořád stejně, i když jsou všichni 10x silnější, takže je to vlastně furt na stejném úrovni. Ale jako jinak to asi nešlo udělat. Jak by to bylo moc lehký, zase to by bylo o ničem. Jako se aspoň člověk musí snažit. No takže super hra. Až na ty dvě výtky. Ale perfektní. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat na těch jiných platformách. A je to i na Steamu nějaká nová verze, ale toho už se trošku bojím. To bude smrdět tím, že to bude strašně jednoduchý, protože tam všechny ty checkpointy a míření tak, jak nepřátelé mířit ani nemůžou a tak dále. Tak, ale zajímá mě ty starší platformy. Tak, rekord se za chvíli dodělá, už je skoro hotovej a já si tady připravím cheaty, podívám se na nějaký další postavy, jaký mají ty největší zbraně, jestli to půjde a uvidíme, protože tady mám, můžu mít cheaty, kde mi to dá 20 000 peněz, 50 000 a tak dále. Takže uvidíme. Tak, ještě tak počítám 10 sekund. Jo, a ještě existuje AGA verze, týhletý hry, pro 12 stovky.
nebo CD32. A ta, kromě toho, že má údajně, nebo má víc barev, ale má taky trochu změněnou paletu a někdo říká, že je to horší než tato originálka. Nebo originálka, jako než tato ECOS verze. A někdo zase říká, že je to lepší. Podle mě to je jiný a pravděpodobně to má hezčí grafiku, ale už to nevypadá stejně, už to vypadá trošku jinak, tak ty, kterým se líbila tato grafika, tak se nelíbí ta nová. Na to bych se taky mohl někdy podívat. Tak, už se to tady vyřešilo, takže já to spouštím. Musím to přehodit. Počkat. Musím to přehodit zase na monitor. Už to mám přehozený. A teď se ještě potřebuji... Ježíš, teď zase nepřehodím prohlížeč. Musím hodit jinam. Tak. Já musím tady z toho nějak vylíst. Takže já tady něco si tady zapnu. To je úplně jedno. Musím dojít do zadávání kódů. A ještě si tady musím vypnout nějakou lištu, co jsem si tady omylem zobrazil. Tak F1, abych to mohl takhle. Takže zapte mě, co to mám? Nějakýho, koho jsem si nikdy nevzal. Co to je? Já jsem byl nějaký živý, já jsem s nima procházel a nic mi to nedělalo skoro. Teď už mi to dělá. A tenhle mi nic neudělal. Možná mám nějaký cooldown. Že když mě jeden přizabije, tak druhý chvíli trvá, než mě může druhý přizabít. Tak, kde se zadávají kódy? A tady je napsáno, je to pro jednoho. Asi jsou to kódy pro jednoho, kdo ví. Zkusíme pro jednoho. Kód. A co tady máme? Extra money nechci, level 2. 30 životů, to taky nechci. Svět 1. Brigant a mercenary. 30 000 prachů. Jenom jo, co to je za blbej kód. Tomu mám věřit. Ježíši Maria. To musím zajíždět po každý na to písmeno. Nebo na to, co... Jak to, že to ne? Nemaže. Jo, počkat. A tady píšu, ježišmarja. Nic, znova. Takže, teď mám klávesnici, teď je to Amiga, ne? To je marný. Tak. No jo. 31 litrů, to je pěkný. Partner umřel, to mě nezajímá, jenže já si to tady nekoupím, já bych musel dojít do shopu. Já jsem v shopu, tak se mi to líbí. Takže já si tady vylepším na maximum zbraně, jestli to půjde. Protože chci vidět, jestli má taky štyrkový střely, nebo jestli má nějakou olovinu. Tak všechno nakoupíme. Jestli mi to na to vyjde vůbec. To taky ještě nevím. Tak, zbraně. Vypadá to, že to vyjde. Počkat, co kdybych dal tady všechno? Hej. No, zbraně, všechno, zbraně, všechno, moment, už mám všechno, už nemůžu víc, ale zbraně ještě jde vylepšovat. Ale tady si můžu koupit speciálky, tak, aha, speciálky, ty mě posunuli dál. No a ještě jedna čárka mi tam zbývá. To už nejde. Asi to nemůžu vylepšit na maximum tohleto, jo. No uvidíme. Třeba je to maximum. Tak a tohle je to co? Tohle je, jak se jmenuje? On tady nemá jméno. No a on má nula, aha. No, tak nic. Tak se podíváme, jaký to má zbraně. Taky štyrkový. No. Tak s tímhle by to taky šlo. Akorát nemá ty dynamity, no, protože když podržím, tak on má speciálku tady tu ptákovinu, že? Ta zabije všechny okolo, jenže ta okolo nezabije.
Protože když jste obklíčený, tak nemáte čas tady někde sekundu držet, aby se to aktivovalo. No, tak to by bylo tohle, zapte mě. Že oni teďka, než mě zabijou, to bude doba, že jo? Protože já mám životnost jako blázen. No, úplně taková doba to asi nebude. Ale já mám 16 životů. No a co kdybych to nějak jako Shift-Escape? Dobrý, když máčnu Shift-Escape, tak tady je nastavený, že to zmáčknu vlastně Escape ve hře. Tak zkusíme další kód, tohle byl Brigand. Gentleman. Samý Xy. Tak napíšeme samý Xy. To jsou zajímavý kódy teda. Gentleman. Doufám, že to není se kterým jsem už hrál. Tenhle má nějakou malinkou pistolku. No, hrál jsem s ním, ale neměl jsem na maximum věci. Tak já to tady rychle namačkám. Co je? Jsem to namačkal asi nějak úplně ultra rychle. To jsou nějaký divný kódy. Teďka je tady, mám tady tohohle druhýho, s tím jsem hrál celou dobu, tak toho nemusím. Minule byl mrtvej. Divně. No tak to je hezký, že má dvojitý střely. Ale tenhle asi nebude mít čtyřkový. 21 životů. Musím to znát znova. Něco jsem tam zkazil. Asi jsem vyplejtoval všechny prachy na životy. Tak dáme tam zase XXX. Tak já potřebuji vyplýtvat všechny prachy na zbraně. 21 životů. Ne, oni mi tady dojdou prachy. Moment. Jak to, že mám tak málo? Za co jsem to utratil? No tady mám i 30 litrů. Ještě zkouška. Ještě jednou, ať vidím, kolik tam mám. Mám 3258, co to je? No ale aspoň jsme viděli, že má takový dvojitý střely. 21 životů. Tady nepíše vůbec, že má nějaký životy. Tak. Ale myslím si, že tohle už nebude mít čtyřkový. Ale kdo ví, že jo? Ale jsou taky širší, takže furt lepší než ty jednoduchý. Tak, pak je tady nějaký mercenary. Zkusíme mercenaryho. Ten má zase kód. Samý to. Takže to. Tak. No, ten má 45 litrů, to se mi líbí. Proč to je takhle divně? Jsou nějaký hacky, ne? Já tady všechno můžu vylepšovat, tohle mi asi jen tak nedojde u těchto peněz. Tak. Co je? Musím si koupit tohle a tohle. A můžu pokračovat. Tak to je maximum. Tak tam to bylo taky maximum, ta zbraň. Protože já už teďka nemůžu nic zvýšit. Tak jakou budu mít zbraň? Čtyřkovou? Ne, ty vado, co to je? Takový rozprašovák. Ne, ještě hodím. Já nehodím speciálku, já žádnou nemám. Tohle je taky docela dobrý. To je možná skoro i lepší než ta čtyřkovka. No. Jako má to na konci větší rozptyl, ale na začátku je to zase na kraji je to nebezpečný, no, když ke mně přijde brouk. A na dálku to se zamete zase víc věcí ještě, no. Ještě víc než ten můj čtyřkáč.
Pěkný zameták. Ale samozřejmě tady padají jak mouchy, protože je to první level, já mám největší zbraně. Takže co tam mám dál? Navy, s tím jsem hrál, nebo Navie, nevím, jak se to čte. A pak Tuhuk, nějakýho Taga. Zkusíme Taga. 50 tisíc peněz. Brigand, no tak tak je asi poslední. Tady není Preacher. Toho jsem ale vyzkoušel na vlastní kůži, takže toho zkoušet nemusím. A Preacher tady není. Jako je tady jako druhej. Ale otázka je, kolik mu dali peněz. No, tak zkusíme ještě toho Taga. Ježišmarja, co to je? Tak, nějaký lehký kód tady. Samý Ypsilony. Tak. A z Ypsilony 20 tisíc jenom dostanu. Jenom 20 tisíc, tak. Tak, vylepšuji zbraně. No, takhle by se to vylepšilo. Takhle by to hrála nějaká lama. A stejně by to ani nedohrála. 20 životů, i když... A věřím tomu, že by to nestačilo 20 životů. Ale to pak je o ničem. To pak nehraje člověk 13 hodin jako já, nebo kolik jsem to hrál. Vůbec si to neužije. Nemá radost z každý otevřený. Ty vodu, tenhle má i 40. Tajný chodby. Tak, co pak máš? Ježíš, tak to má ještě větší rozptyl. A to už je zase skoro špatně. To pak zase nějakýho malýho brouka netrefí. Ten se tam může krást, ale on má ten rozptyl po každý jiný. Tak tam se nikdo nevkrade. No tak tohle je taky pěkný. No takže nejhorší střely má ten Preacher, opravdu ten má jenom jednoduchý. Všichni ostatní mají aspoň dvojitý. Nebo rozprašováky. No. No, nějakou brokádu dvouhlavňovou, nebo co? Aha, já to udělám takhle. Já to takhle rychle proběhnu. Tam nešel jsem do té tajné chodby, schválně. Co mi to napíše, kolik jsem toho prošel? 71. Tak aspoň někdy bych chtěl dojít ten první level na 100%, ale někde tam na něco zapomínám. No, takže to je všechno. Tady je samozřejmě kódu ještě víc, ale do levelu 4 s 30 životama. No. To tam potom opravdu... I já jsem to poctivě hrál a u toho hlavního jsem nakonec zjistil, že jsem tak pomalej, že nestíhám běhat okolo, aby mě to nezabíjelo. Tak nakonec bylo výhodnější jenom stát proti tomu a jenom střílet. No. Takže to je všechno. Takže příště zase u jiný hry. Tak čau.